Čau lidi, jsem Mike. Je mi 27, mám nový YouTube kanál. Jsem totiž v novém městě a s novým městem je taky nový vlog. No víte, přistěhoval jsem se sem teprve dneska. Každopádně už je čas na první videjko. Oh, jak vidíte, je to tady docela drsný. Každopádně jdem se podívat, jak tady vypadá tohle město. Co to sakra? Vidíte to? No nic, jdeme dál. Každopádně, slyšel jsem, že se tady, v tomto městě, v Ústí, nedávno stala nějaká taková zvláštní nehoda. Jedna holka si tady něco udělala, ale vůbec nevím co. Zkusím o tom zjistit víc, nějaký víc info. Každopádně, to je prozatím všechno, jo? Jako hele, jako chodí se mi tady docela blbě, jako jo? Je to tady fakt takový jako divný, ježiš, ten smajlík. Ježiši, je to tady fakt jako divný. Ty vole, tady se sama houpe houpačka. Ty, počkejte, já vám to ukážu. Ty jo, co to sakra jako je? Tady se, ty jo, to je nějaká anomálie, nebo ty. To bylo fakt jako divný tohle, co teda. Jako, ty jo, fakt to nechápu, fakt jako nevím ani pořádně, kde jsem, ty jo. Je tady fakt divná čtvrť, fakt. Ježiši, to je divný. Fuj, já už, ty vrači, už jdu domů. Jako, fakt se mi tady nelíbí. Vůbec. Ty vole.